kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 7, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a výsledky příkladů zakroužkujte. Takže 1, 2, 3, 4 příklady, to by nebylo špatné si připravit 4 pastelky. Já si vezmu jednu a první příklad. 7 plus 7 rovná se 14. No a nyní tu 14 tady mezi těmi špatně a správně napsanými číslicemi budu hledat. Tak vemu to pěkně po pořadě, tady čtyřka obrácená, jednička, ale s něčím jiným. Jednička a vedle blízko čtyřka, ano, takže tady je 14, ještě jeden. 13 minus 5 rovná se 8, takže správně napsaná osmička. Tady v prvním řádku jsem na ní nenarazil, a tady v druhém, tady ta zelená. Výborně. Tak, o, jednoduché cvičení, třetí a čtvrtý příklad, zase jinými pastelkami, abyste se v tom potom uh, vyznali, tak to už zvládnete.